Dobrý den, vítám vás na prohlídce úžasného pozemku v Divišově. Jmenuji se Daniel Kotula, pracuji jako realitní makléř společnosti Remax. Pojďme se na pozemek společně podívat. Krásný pozemek je velmi mírně svažitý s výhledy do daleké krajiny, s odstupem od silnice a v naprosto klidném prostředí. Bude vám vyhovovat strategická poloha pozemku. Městy z Divišov se nachází mezi Benešovem a Vlašimí a je zde veškerá základní občanská vybavenost. Spojení do Prahy je buď to autem za 30 minut, nebo přímým autobusem za 45 minut. Stavět můžete začít velmi rychle. Na hranici pozemku či v jeho blízkosti je přípojka na elektřinu, plyn a vodu. Přístupová cesta k pozemku je obecní. Vzhledem lokality a velikosti se jedná o perfektní pozemek pro stavbu jednoho až dvou rodinných domů. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat.